Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Teď snad brzo začneme stavět ten Frontier Outpost, protože tohle mě fakt těžce naštvalo, ten Birzun. Ztráta Birzunu byla teda krutá a nemilosrdná. Já fakt jsem doufal, že tady nemají planetu. Fakt jsem doufal, že tady není obyvatelná planeta. A oni mají... On mi to ani neřekne, ale to je ty parchanti, on mi to ani... Au, nový kontakt. Obdrželi jsme komuniké z předtím neznámého impéria, které se říká Holy Windar Principality. A tvrdí, že se dozvěděli o naší existenci tím, že poslouchali komunikaci dalších impérií, které jsou v kontaktu s námi. No takže buď to Obadiani, anebo Obadinové, anebo Iknurval. A ty jsou tady. Jo, dobrý. Tak ty jsou tady, tak to je fajn. Teď je problém... Holy Windar Principality minus 40. Minus 20 za nový kontakt, to je jasný. Purge policy bigots. Xenophobic bigots. To jsou oni nebo my jsme xenofobové? Oni jsou xenofobové nebo my jsme xenofobové? Oni jsou xenofilové. Tady jsou sami xenofilové v tomhle vesmíru. Člověk si udělá xenofoba jako rasu a všude jsou sami xenofilové. To je hrozný. No tak, máme minus 40, to se snadno spraví pomocí ambasády brzo. A teď si vybrat jenom zase nějakou tu správnou odpověď, ale to asi jedno, tak zvolíme tohle. Ovlivnit by to náš vztah nemělo asi, co jsme minule zjišťovali, že... A dáme tam Establish Embassy, dobře, tak máme tři ambasády už využitý, to trošku zlepší naše vztahy aspoň, tady nám sedí, objevili jsme Kapamenis, nová hrozba, co to je, jedna loď, ne, tady bude nějaká říše další, to je v pytli. Science ship, běž to prozkoumat sem. Protože to byla vědecká loď. To je vědecká loď. Dobrý, Kirill. Spaceport. Build. Galaxy Raider class. Další korvetu. Investigate. Co zkoumáme? Ten quicksand basin. Nevadí. Zkoumáme tohle. Dobře. Stavíš už, kurňa, nebo tam... Co děláš? Kde je ten construction? Tady je construction. Fláká se. Pohni. Zadelí, protože tohle z toho... Čím déle mají Obadinové Birzun, tím déle přicházíme... Tím více přicházíme o minerály. Už pohltili tuhle černou díru. Černá díra. Opravdu černá. Ty stavíš? Ty jdeš stavět. Dobře. Potřebovali bychom třetí outpost. Tady někde. Na Rigelu asi. To jsou leviatani, těch je tady nějak moc, ty bláho. Hele, máme dost minerálů, kašlem na to. Jdeme. Darlone, dostaneš flotilu od dnů Kirlianského impéria, Dominia teda, a pojedeš tady si popovídat s rebeli, s kultisty. Už to staví, dobře.
Můžeme něco my tady dělat teďka? Máme tady si, jo, tady máme loď, ale tady na mihil. Na mihil, zrychlíme. Ať se ti to hezky. Ať se nám to hezky dají urychlí, ať... Počkej, můžeme ještě stavit něco možná na těch, na... Ale tady můžeme vylepšit konečně to centrum. No, to jsme mohli předtím. Potřebujeme to nějak vylepšit. To je blbý, tady zrovna tyhle ty dva jsou society a tady je taky table physics. Ale vyčistíme tohle aspoň. Ty bláho, 100 energy kreditů. Teď na tom právě s energy kreditama nejsme nějak zrovna nejlíp. Co na novém světě, jak se žije. Na novém světě se žije zajímavě, tak tady postavíme farmu hydroponickou. Vám to přidá jídlo a populace nám přibývá trošku rychleji, protože tady to bude takové náročnější trošku asi. Special project complete, což znamená, že jsme sakra, jak se jmenujou, Raltech United Planets. Excellent. Lidi! Oh, to jsou lidi. Jaký s nima? A sakra, naše loď musí zpátky. Ano. Oscar je ztracen v nepřátelském území. Kolik mají planet pro boha? 4 planety už. Raltech. Počkej, co to bylo? On nemůže skočit sem. Ne, on musí skočit do prdele, co to je? Co se děje? Ta hra se zblázdila. Tohle to mě fakt štve, jakože ta... Koukejte na to. What the fuck? Co to je? Co to je za kravinu? Wow, to by měli fakt spravit, tohle to. To by měli opravdu spravit v nějakým peči nebo v něčem. To je dost nesmyslný. Dost nesmyslný. Stupidní. Objevili jsme protocivilizaci, která se nachází v neolitickém období. Kde jsme to objevili? Mihil. Tady Mihil. A nový kontakt. A sakra, už se to začíná. Koukám, že Ignurval je tady namačkaný z Husko Star Combine. Jak my na ně... Jak když jsme dostali mínus? Border friction? Možná se zvedl border friction, nebo něco. Co z Husko? Slavery, máme podobnou... Rival... Počkej, to jsou Raltekové, já chci z Husko. Haha, rivalové z Ignurval. S Huskama bychom se měli spojit. Holy Windar Principle, ty mají 2 planety, Raltek už má 4 planety, wow, 39 populací, my máme kolik populací? 19 jenom. To je docela. Mají ambasádu v Ignurval, Holy Windar a Obardin. To jsme my, aha. Huskové. Huskové jsou rivalové z Ignurval. Musíme se spojit s Huskama. Že bychom odstranili ambasádu. Kam já jsem dal tu ambasádu? K Hollywindar, co? Recall embassy.
A on se zruší ten. On se zruší ten boost, který jsme získali díky tomu. Naprd. Huskové, nazdar Huskové, militaristi. No, se na tom stejně jako my, materialisti, kolektivisti. Establish embassy. Confirm. Tak. Kirliánská flotila už získala nové lodě a měli by se dostat do Tatangy. Co jsme v mínusu? Já to vím, že jsme v mínusu. Znamená to, že bychom měli upgradenout nějaký elektrárny tady. Obě dvě upgradeneme. Tak, construction complete. To je kde? To je tady. No počkej, tak jď sem a tady udělej research station, protože potřebujeme ty dva engineering. To se zkoumá, to bude trvat ještě nějakou dobu. Kde máme tu? Ježíš, ten idiot. Proč? Že si... Stop. Stůj. Tady zas... Kašlu na to. Nemá smysl tohle. Fakt demence tohle to ovládání. Já se tam postavilo dřív. A za chvilku tam teda nabíde populace, což je super, v Dexalonu. Můžeme upgradenout teda tohle, no. To je ale takový... Jo, už tam dorazila. Už tam Darlon dorazil. Jo. Tady můžeme postavit asi elektrárnu, co? Ale kolik tady máme minerálů a kolik elektrárny? Kolik tady máme jídla? Tady určitě máme jídlo. To je docela dost jídla. Kolik máme elektřiny tady? Nebo energie? 1, 2. To je 3. Dobře, a to je uzamknutý. To se odemkne až časem. Případně 4. A minerálu 1. Tohle z tohohle bychom udělali minerály 2 a 3 minerály. 4 minerály. Takže z tohohle bychom udělali teda energie. Jo. Tady teda postavíme Basic Power Plant. Nebo Request Planetary Administration. Já potřebuji postavit pro Planetary Administration. To bychom ale mohli postavit tady, ne? Kde nic není. Nebo pak tady je místa dost. Dobře. Basic Power Plant. Nic lepšího není. Tak. A jdeme se věnovat Darlonovi, jejich flotila přijíždí. Jo, oni mají různě silné flotily. To bude docela zajímavé. Oni jedou v obě, což je blbé. Můžeme tady nějak ještě něco naovládat, aby ground support, nic, fleet stance, to je k ničemu, attack target. Darlon má plus 20% fire rate, což se bude hodit teďka a vyloženě teďka asi nic jiného dělat nemůžeme. Všechno je upgradeovaný. Split fleet, můžeme rozdělit flotilu ještě na poslední chvíli, ale já myslím, že je zbytečný rozdělovat flotilu a dělit tak i sílu naší flotily, spíš to necháme v celku a zautočíme. Rozhodně s tou silnější se setkáme dřív. To znamená, první salvy půjdou sem. Škoda, že nejde jedna věc, a to udělat z nějakého cíle prioritu. To znamená, já bych spíš zautočil prvé na tohle. Nejradši. Oh, fuck. Laser. Naštěstí mají mizerný hit.
Ale když se trefí, tak mi vyřadějí úplně štíty najednou, tak to je v hajzlu. Ale jejich korvety jsou tak slabý, že... Aaaa, darlo ne! Pau! Korvety jsme zničili. No jasně. Tady probíhá bitva pomalu století. Minimálně první půlky tady 23. století. A Novodur mi tady píše zprávu. O čem, že mi to píše zprávu Novodure? Že zachytil nějaký slabý vetřel mimokyrlianský signál během průzkumu planety. Zdrojem se zdá být malý objekt na orbitu. Signál neobsahuje žádnou zprávu a mohl by být nouzovým transportérem. No, tak to jsem potřeboval, abys mi kvůli tomu vyrušil tady z bitvy. Ach jo. Člověk tady nemůže mít chvilku klid na boj. Kde je construction ship, která nic nedělá? Tady. Zvítězili jsme, získali jsme zpět Birzun. Víte, co já udělám? Že to nevíte. Já bych možná postavil tady. Tady bych postavil Frontier Outpost. Tenhle bych pak zboural. Tady bych to opevnil, ten Birzun. Postavil bych tam defenzivní platformy, jenže to ty defenzivní platformy vyžadují strašné množství energie. Takže úplně nevím, jestli se to vyplatí. Měli bychom... Ježiš, kdo to tady je? Leviatani, dobře. Měli bychom ještě vzít jednu novou loď. Jednu kolonii, kolonizační loď. Protože tady, jakmile to dobijeme, což teda ještě asi nedobijeme, protože budeme rádi, když teďka zničíme tu flotilu. Ale máme převahu. Zdá se. S tou stanicí to bude horší, to bude muset udělat asi na dvakrát. Takže to uděláme takhle. Dvě další korvety. Tři pro jistotu. A po bitvě zahájíme stavbu kolonizační lodi. Problém ovšem je, že my máme strašně málo energy kreditů. Já nevím, co to dělá. Jestli to dělá ta flotila. Station maintenance 34. Produce 39, module production 6, building maintenance. Ship maintenance, army maintenance. No, station maintenance. Co mě štve ale, a zdá se mi to takový jako fakt divný, takže buď to nevím, jestli dělám něco blbě, nebo jestli to fakt nejde. Že se prostě nedají upgradeovat stanice. Research. Mining. Click to select only this. Right. Mimochodem můžeme jmenovat i těžerský stanice. To je jedna věc. Tady přerušuju bitvu napínavou tady těmahle blbostma. Můžeme jmenovat i... Ne, to je planety. To už nemůžu spaceport pojmenovat. Takže těžařský stanice můžeme pojmenovat. A ty Frontier Outposty asi budeme moc pojmenovat, že jo. Jasně. Případně, kdyby chtěl někdo po sobě pojmenovat defenzivní platformu, kterou teda ještě budu muset přestavět na něco novějšího, modernějšího, protože máme coil guny už. Tak dejte vědět, protože se může jmenovat právě po vás. Ale se po přestávce vracíme zpět k bitvě mezi Darlonovou flotilou a tady kultisty. Protože tahle bitevní loď dostává těžce na prdel. Darlon ještě nestratil ani jednu loď, ale to se asi brzy změní. Štíty už kolabují. Wow! Slavné to vítězství Darlonovy flotily bez ani jediné ztráty.
bez ani jediné ztráty. To byly nějaký extrémně slabý bitevní lodě, nebo já nevím. bitevní trosky. Porazili jsme síly kultistů, se kterými jsme se doposud setkali. Ale tyto střety vyvolávají řadu zneklidňujících otázek. Kilianské dominium vlastně vyslalo daleko více lodí, než... Jo, to je zase ta zpráva, kterou jsme četli minule. Furt tam mají chybu, že prostě ne my, kirlianské dominium, ale oni, kultisti, postavili víc lodí, než mohli v tajnosti postavit na Kirlu. Prostě nesmysl. A jasně, ta loděnice musí být zničená. No, máme nějaký těžce poškozený lodě? Máme jednu těžce, Klonol. Klonol je poškozen. Klonol má taková středně těžká až těžká poškození, ale... Oh. Governor Eduardo vylevloval a získal Substance Abuser. Eduardo nám fetuje? Pičky. Eduardo je na Kirillu, ne? Ale to spíš najdeme tady u lídrů. Leaders. Eduardo. Minus 20 let. Ach jo. Eduardo nám asi brzo zemře. Oni se dožívají tak 80, 70, 80 let, takže tak každou chvilkou. Každým rokem. Dobře. Tady záložní lodě, které jsem dal stavit na Kirillu, se ještě stále nedostavily. Musíme nechat zregenerovat. Oni postavili... Tam je... Co to? Co to? Já asi taky něco beru, protože vidím dvě loděnice. Ne jednu, ale dvě. Ne, proč? A tady na nás míří ještě další flotila. Co se děje? Ach jo. Darlone, znič je. Palte z našich nejmodernějších zbraní. Zničte jim korvety. Tohle je ten Klonol, ne? Ne, Nergal vede útok. Tam bude určitě Darlon na Nergalu. Na korvetě Zedius Norot Nergal, Lorot Nergal, tam je Darlon. Vede útok. Ústup, volové. To byla stanice. Jasně, ústup. Darlon zemřel. Eduardo vyleboval, super. Postavili. Oni mají tak silný lasery, že jeden zásah a je po korvetě. What the fuck? Zemřel Darlon, nebo? Ne, nezemřel, ty vole. Ale najednou on zmizel. A ty bláho, Darlon zmizel a utekl z flotily. Když začalo jít do tuhýho, tak se teleportoval. Wow, Darlone. To ne. Musíme zpátky. Tohle to bude ještě teda brutálně zajímavý, protože... Jaksi... Ta stanice je strašně silná. To tady můžu ještě zkoumat.
unit můžu zkoumat, tak bych zkoumat unit, ale štaj, se flákáš. Tak, tohle potřebuju zabrat do prčic, proč se to nerozroste? Ach jo. Co se děje? Establish embassy, diplomatic communication from Huskostar. We aim to establish who long for the future betterment of Husko. Hulok? Kde je Hulok? U nás chtějí postavit ambasádu. Jasně, já to beru. Ale kde je Hulok? Co je Hulok? Hulok, myslíš systém? Ne. Nebo to je nějaká jejich planeta? Ne. Co je Hulok? Jo, no tak se nám tady staví nový lodě, který doplní Darlonovu flotilu, ale teda jako to nevidím dobře tenhle souboj. Zbraně jsou fajn, štíty to chce lepší, ale prostě nemáme štíty. Nemáme co vylepšit. Jak jsme na tom s výzkumem? Nový thrustery, ty se budou hodit, protože to je podsvětelný pohon, ne? Tady se to neukazuje už nikde, sakra. Oni stejně oprava Darlonovy flotily bude trvat. Dělej, by si vyléčit. Zdrhl z toho boje, ty bláho. On možná fakt byl na tom Nergalu a oni v boji asi nezahynou, ty velitele, nebo já nevím, nějak to vypadalo, že ne. No, počkej, planety. Potřebujeme, ale minus jedna energie dodává ta planeta. Tyjo, minus tři, jako s těma energy kreditama začínáme být docela na tom špatně. Tady se nastaví populace, to je dobrý. Co Kluxaret? Kluxaret, tam se staví jídlo, tam je to fajn. Ale asi to budu muset dát sem, tu populaci. A na Kirillu, jak je to na Kirillu? Na Kirillu se nová elektrárna. Na Kirillu postavíme Behemothian Plant, tím okamžitě vyřešíme naše problémy. Tak. No, teď otázka. Postavit tady Frontier ještě. To se nám zase vezme 200 influence, to je naprt úplně. Jinak u těch, co můžeme těma ediktama, těma vyhláškama zařídit? Information quarantine. Jinak bude to vždycky stát jeden influence měsíčně, takže nám to zase ubyde. Research speed plus 10%, což je fajn, ale ethics divergency plus 15%, což ono nám bude dělat to, že se můžou objevovat různý frakce v našem impériu, v našem domíniu, který můžou mít určitý požadavky, jenž by se nám nemuseli zrovna dvakrát líbit a museli bychom s nimi začít nějakým způsobem jednat nebo je potlačovat, což by zase vedlo k menší spokojenosti obyvatel a takhle. Takže to jsem si říkal, že úplně není nejlepší. Tady, když tak můžeme boostnout jedno z těch odvětví, buď to engineering, physics nebo society. A drone bounty, to je nový, to jsme vlastně získali po nějakém tom questu. Oh shit, to jsem si měl dát, než jsem zaútočil na toho, na ty kultisty, protože to je 50 energy kreditů za poraženou flotilu. Wow, to jsem si měl dát do prkínka. No nic. Hele, já na to peču a udělám to, co chci udělat. Postavíme tady Frontier Outpost, tím tady jasně dáme najevo, že Birzun nenecháme jen tak na pospas a upgradeujeme naši defenzní platformu
Sakra. No to asi nepůjde, že jo, když to předtím bylo taky. No, líp to asi nepůjde, ne? To je to samé, co jsem měl já. Počkej, a moje stálo kolik? To jich stálo 245. 245. To je úplně to samý. Stejná cena. Tak jo, tak tohle z toho uložíme, jasně. Kolik to si 245. Jo, počkat, a kolik to požaduje? 2,14 energie měsíčně. A koukám, že jim tady chybí v popisku ještě, tady mají taky bug menší, tam to ship class military station. Ty potržítka by tam neměla být. Ta potržítka. Takže to stojí 2,14 minerálu a 2,14 energy kreditu, jo. Wow, ok, no ale co bychom neudělali pro Birzun, že? To samé bychom měli asi udělat na Omikron Persei. A hlavně bychom možná mohli tady zabrat tyhle ty stanice. Ovšem, já si zase říkám, to je strašně kousek od té hranice, když nám to zaberou, tak to bude hnedka jejich. To není, no, není to prostě jednoduchý, není to jednoduchý. A musíme se s tím nějak vyrovnat. Tohle mě teda dostalo. 3 flotily jsme porazili, ale 2 stanice tam jsou. Já nevím, to bude možná potřebovat až destroyery. A ty jsou bůh ví kdy. Nás čekají. Masakr. Počkáme ještě na Iron Thruster, až se doskoumá a uvidíme, co přijde pak. Zapauzujeme. Jasně. Tak, co nás čeká? Autokanony. Tak, nuclear missile, necháme nuclear missile. To možná pak, když budeme mít chvilku času, tak to necháme bejt. Tohle to jsou kinetické zbraně, že jo? Kinetické. Takže ty jsou oboje, které můžeme mít. Co dělají kinetický, co dělají tyhle ty autokanony? Ballistic weapon s vysokým kalibrem, která střílí explozivní náboje nebo výbušné náboje. Hlavní výhodou u těchto kanónů je jejich no v podstatě, že střílejí rychle. Space station, defense station, to je tohle, to by se nám tam hodilo. Deep space stations. To bychom tam postavili. To má daleko větší obranné schopnosti než ta platforma, ale je to zase náročnější na prachy. To je to. A railgun. Poslední z elektromagnetických akcelerátorů. Railguny používají dvojité paralelní kolejnice pro palbu projektilů v neuvěřitelné rychlosti. Nebo neuvěřitelnou rychlostí. Railguny, ty bláho, to je 6.31. 5.19. No, větší damage dávají samozřejmě railguny. 20 dosah, 10 dosah, to je nablízko hodně tohle. A accuracy 76, 82, to má větší přesnost. Čím větší modul, tím klesá accuracy. Zajímavé. Sedm a půl stojí, 5 stojí, to odpovídá. Cooldown 3,75, 3,15, 2,34, 2,43. 2,34, 2,43.
2.34, 2.43. No, jsou samozřejmě lepší ty zbraně. Jde o to ale, že tohle je na větší vzdálenosti, na jednou tak větší vzdálenosti. No počkej, není, 10. Je 10, 20, tohle má 20, 30, 40 a tohle má 10, 20, 30. Railguny zkoumáme. Dobrý, proskoumáno, k tomu se dostaneme příště, už zase přetahujeme. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali další napínavou epizodu ze hry Stellaris. A budeme muset tady udělat něco s těma kultistama, už poslední loděnice zbývají, snad teda nemůžou aktivně stavět flotily, to by bylo docela blbý, to bychom se k ním nějak asi nikdy nedostali. A jo, tak já se budu těšit na příště. Tak čau.